Bejkův nos. Drobné krůčky k bezodpadové domácnosti. Redukce odpadu při nákupu potravin. Další z minisérie článku na téma Zero Waste, neboli redukce odpadu při nákupu potravin. V předchozích dvou příspěvcích jsem rozebíral, co mít zabalené s sebou v batohu, aby se předcházelo vytváření zbytečného odpadu. Nyní se více rozmluvím o možnostech, jak redukovat odpad v domácnosti, konkrétně nákupem potravin. Potraviny jsou jedním z nejčastějších produktů, který v obalech nakupujeme. Skoro bych až mohl napsat v plastu, protože jiných obalů aby na pultech obchodu jeden pohledal. A má proto velký smysl začít právě u nich. Situace se samozřejmě výrazně liší podle toho, zda máš v blízkosti bezobalový obchod. S ním je situace mnohem jednodušší. Redukce odpadu jako hra. Redukce odpadu, to je cesta a pro spoustu lidí, včetně mě, i styl života. Je na každém, kolik energie a času do ní každý vloží. Jako na každém začátku je třeba spoustu věcí zjistit, vyzkoušet a hlavně se nezaleknout první překážky či odmítnutí. Důležitý je vědět, proč to děláš, jít si za svou vizí a brát to jako hru. Ostatně tak je fajn brát i život samotný. Netrap se tím, že něco nemůžeš sehnat bez obalu, nejde o dokonalost. Stejně jako u všeho cení se i malý krůček. Začas třeba zjistíš, že jsi i 5 krůčky ušel kus cesty a chodíš s odpadkovým košem mnohem méně. Pokud redukci odpadu nebudeš chtít věnovat moc času, pak zřejmě budeš nadále jezdit do supermarketu. Jasně, i tam se dá začít a třeba se časem dostaneš dál. A když ne, máš možnost být součástí změny přístupu těchto nadnárodních společností. Je jen otázkou času, kdy takových lidí bude víc a obchod se na změnu spotřebitele adaptuje. Jde mu především o tvé peníze, takže by byl sám proti sobě. Viz zdravé koutky, které se v marketech poslední dobou rozpučily. Jako ideální scénář ovšem vidím podporu místa v místě, kde bydlíme, a to nákupem v lokálních obchodech. Jejich majitelé jsou často lidé, kteří žijí poblíž a mě zkrátka dává obrovský smysl nakupovat právě u nich. Proč by mělo být v místě bydliště mrtvo a život přesunut na zastavená pole za městy? Proč bych měl odevzdávat své peníze někomu, koho zajímají jenom rostoucí ziskové křivky, ale už ho nezajímá, co prodává a jak se v místě žije? Redukce odpadu během nakupování. A teď už k vlastnímu nakupování. Každý máme jiné stravovací návyky a podle toho se nám samozřejmě také mění skladba nákupního košíku a tudíž i aplikovatelnost typů, které dále uvádím. Jestli si nějaký vybereš a vyzkoušíš, to už je na tobě. Ovozel a pečivo. Dříve jsem zmiňoval nakupování zeleniny, ovoce a pečiva do vlastních síťovek, látkových pytlíků, ať už v marketu, lokálních zeleninách a pekárnách, či od místních farmářů. Také se můžeš přihlásit k odběru zeleninových bedýnek. Ty si můžeš nechat dovést domů nebo vyzvednout na určeném místě. Sýry a maso. Sýry a maso můžeš kupovat u pultu, kde ti je dají přímo do tvých vlastních potravinových dos či sklenic. Stejně jako se síťovkou budeš dělat něco, na co není obsluha úplně zvyklá a mnohdy ani další zákazníci. Tento nezvyk rychle odpadá v malých obchůdcích a masnách, kde si velmi rychle zvyknou a časem se na tebe už od vchodu budou usmívat. Ještě jednou, musíš vědět, proč to děláš a věřit tomu. Třeba tě vystavování se takovému nekomfortu nebude bavit a raději snížíš konzumaci masa, než abys znovu žádal toho nerudu za pultem. Nakupování potravin v celulózových obalech. Jak už jsem říkal v minulém díle, někteří výrobci své výrobky balí do kompostovatelných obalů, které na první pohled vypadají jako plast. Na rozdíl od plastu se ovšem dají kompostovat, pokud máš tedy kompostér. Své zkušenosti s kompostováním budu sdílet brzy v dalším díle podcastu. Dá se tak nakupovat třeba čokoláda nebo koření, kde se většinou jedná o kombinaci papíru a celulózového obalu. Čaj. Přemýšlel jsi někdy nad tím, z jakého materiálu jsou čajové sáčky? O tom se taky snad rozmluvím někdy jindy. Nákupem sypaného čaje do vlastní pixly nebo sklenice toto dilema odpadá. A ještě budeš mít mnohdy kvalitnější čaj. Pixlu nebo skleničku je lepší si doma zvážit, normálně na kuchyňský váze. V čajovnách jsou občas tak styloví, že používají místo digitální váhy váhu dvojramenou, na které se váha čaje vyrovnává závažím.
Určitě tak budou mít radost, když jim jedno vážení odpadne. Účtenky. Účtenky se ve většině případů tisknou a pokud si je nevezmeš, končí v koši. Pokud si je vezmeš, pamatuj, že nepatří do kontejneru na papír. Na webu Jak třídit přímo stojí. Účtenky z termopapíru patří do směsného odpadu, protože termopapír v drtivé většině případů obsahuje látku bisfenol. Uvolněné látky pak znečišťují vodu v papírnách a dostávají se do papíroviny. Tyto účtenky lze tedy třídit pouze, pokud máme jistotu, že jsou fenol-free. Informaci o obsahu těchto látek však běžně na samotném termopapíru nedohledáme. Tak zpátky ke mně. Já si účtenky beru a píšu si na ně to-do listy a pak mám večer super pocit, když ten poškrtaný papír vezmu a s chutí ho můžu zmačkat a vyhodit. Ale teda dost směsný. Smích. Je možné, že od starší generace sklidím posměch, o čem, že to tady jako vůbec mluvím. Za jejich mladých let byla většina věcí balena do papíru a většina věcí se ve skle vracela zpět do obchodu. Dovolím si rovnou odpověď. No, tenkrát asi jo, ale dneska už ne. A ruku na srdce, kupujete pivo v lahvích nebo si domů taháte pivo v plastu? Takže za prvý, nesuď mě tady tak přísně a za druhý, nikomu nic nenutím. Pojď tu hru hrát. Pokud se ti filozofie bez obalu líbí, mám pro tebe na závěr několik podpůrných slov. Pro okolí můžeš být trochu weirdo, ale takových je nás spousta. Pogoogli pojmy zero waste, less waste, bez obalu nebo bez odpadu a uvidíš, kolik obchůdků, článků a facebookových skupin na tohle téma už je. Tahle sněhová koule se dává do pohybu a nabírá na objemu, takže se bát netřeba. Na závěr děkuju za poslech až do konce a pokud máš dojem, že by se tenhle díl mohl líbit více lidem, tak ho prosím tě sdílej. Buď pro okolí živou ukázkou, buď jiskrou, která zažehne změnu. Od minulého týdne jsem je na Instagramu, takže můžeš Bejkův mlz sledovat i tam. Oproti Facebooku tam bude obsah možná trochu víc vzdělávací. Měj se krásně!